Jsou lidé, kteří hodnotu svého života poměřují vlastní úspěšností. Sami si vytvářejí mýty pro svůj úspěch. A na druhé straně jsou snílci, kteří jdou za svým snem bez ohledu na svůj prospěch. A právě k takovým snílkům patřil i vynikající bývalý primáš a spoluzakladatel Hradišťanu, choreograf, scénograf, výtvarník a skvělý renesanční člověk Jaroslav Václav Staněk. Dnes 28.2. má své výročí a my společně s vámi chceme zazpomínat na tohoto vynikajícího muzikanta prostřednictvím pořadu Muzikantská krajina. Hradišťan, cymbálová muzika Jaroslava Čecha, cymbálová muzika Stanislava Gabriela a Harafica. Přejeme vám příjemný poslech. Poskytuje rodinný dokument zpěvu Jaroslava Staňka. Jinak všechny jiné nahrávky jsou vždycky jenom z primáše. Takže my dnes vzpomeneme Jaroslava Staňka v těchto melodiích, kde zpíval. Ty březnovské celky tu jste,
A čím bych taky jaksi se pokusil o to, aby ta dnešní beseda byla skutečně besedou, abychom si tak trošku všichni tady zahrali a možná je zazpomínali. Tak když se mě ptali, co jsem si z něj vzal, tak nebylo to přes jisté okouzlení v počátcích ani vybral to, ani způsob hry, nebo to hrál tak zvláštním originálním způsobem. Ostatně je to popsáno v knižce, která vyšla Jaroslavu Stankovi, ale to, co jsem si asi nejvíc odstupem času na něm vzal, tak bylo jakési, řekl bych, rozkročení jednou nohou ve znalosti tradice a druhou nohou někde v kunštířských úletech. A záleželo vždycky na tom, v jakém rozpoložení se nacházel. A já si myslím, že i naše další cesty po smrti Jaroslava Staňka byly tímto poznamenány. Takže já teď můžu s odstupem času říct, že přijetí první desky, já jsem někdy dokonce Davidovi půjčil dva obaly. Jedna deska s Jaroslavem Staňkem a druhá deska byla Vojna Oslavkova. Je to rozpětí 10 let a je to takový jakýsi velký oblouk. Tak já si připomenu vlastně taky jeden, bych řekl, odkaz Jaroslava Staňka, že on si možná něco zkusil ve svých experimentech. Nebudu rozvádět to, jak ho posílali někam, když on vzpomínal, když v 50. či 60. letech se pokusil udělat pásmo Svatba a stáhnout jej do třeba jednoho večera. On mu říkal, Jaroši, to nejde, teď se svatba trvá 2 dny. To nejde. Takže s tím se potýkal on tenkrát a my jsme se zase potýkali s něčím jiným. Tak řekl bych, že v duchu jiného moudrého vesla, když tě někdo kope, slušně řečeno, u zadku, abych teď zachoval kulturu a nepřiblížil se jiným, když se postavený, když tě někdo kopne u zadku, tak to znamená, že jsi krok před ním. Tak, dovolte, abych pozval solistku, která je ukazem. Je to Věra Domincová, která zpívala dlouhá léta s Jaroslavem Staňkem a pak dlouhá léta s muzikou, která působila po něm. Věra Domincová. A když jsme
Když jsme u té veselí a slohnování, bude možná dnes trošku delší, protože jednak jsme to nebyli včera a bylo nám umožněno, že může být dvakrát tak delší, jako by se bylo delší, jestli všechny. A jednak také proto, že přeci jenom vybírat asi 30 serieček, které jsme natočili, je dost těžké. Tak se zastavíme u prvního, pak nejdražší těch posledních. Na věru prozradím, můžu prozradit, že jsme to poslední chvíle nevěděli, nebo jestli to bude, nebo předevčírem. Zmín? No tak, to nepřed. Už to nepřed, já jsem věděl, že nebude to. Předevčírem mi slavilo auto. Věra dnes tady je a zpívá. Je to písnička z onoho vzpomínaného alba. Byla vyklauslavkova, na kterém Věra zpívala opravdu v životní formě, tak tedy balada v širém poli strom zelený. Jenomže, když tady napsala, tak já budu spíš brečet, nespívat. Ale to můžeš taky. Natáši to rozhlas. Kdyby jsi chtěla, tak jsi moc brečet? Ne. Kdybychom mezi tím zahádli něco. Ale... Já jenom do toho vstoupím, já tam tam věru brečet. Já jsem jenom chtěl říct, jako, že to nebyl dvojnásobný čas, bylo to po třetímu času víc. To co je vidět? Pane Mancová, jestli z toho nedělejte, když budete brečet v tom, mě bude to v pořádku. Yeah.
řekl, byla Bohena Uslavková. A abych navázal na odkaz Jaroslava Staňka, on byl pro mě důkazem toho, že lidová píseň samozřejmě žije a rozvíjí se a vyvíjí se. I tento žánr zdánlivě konzervativní má svůj vývoj a své proměny. Ostatně o tom, že mnohé písně byly autorské mnohých členů, i třeba Hradištanů, to samozřejmě je známo. A v tomto duchu i ty dvě předcházející vlastně byly písně, ke kterým jsem se podepsal až po létech, původně na desce jako lidové. Dovolte teď, abych pozval jinou solistku a připomenul v té dlouhé historii našeho dalšího působení spolupráci se Slovackým divadlem. Uslyšíte píseň, kterou zaspívá Alice Holubová. A je to píseň na lidový text Vaškovinka Lítá, povídá, že strýká. Jenom dodám, že je původně se napsal do inscenace Karafiátových broučků pro Slovácké divadlo v režii nezapomenutelného pana režiséra Františka Čecha. A když jsem říkal, že Věru porazilo auto, tak my jsme do poslední chvilky nevěděli rovněž, jestli bude Alice, protože ji zase trošku porazila Viroza, je hrdinka, že je tady, tak si držme palce na zájem, milostné svítáníčko, Vaškovinka Lítá.
Kalice Hrubová si zaslouží velký potlesk. Ale opravdu. Tak tedy asi poslední ukázka v tuto chvíli, protože se přidrží příkazu Dalia. Píseň o čase, která naplňuje zase, řekl bych, jinou naší dramaturgickou linii, tím rozkročením jsem nakousl jedna z cestou, směřovala cestou do historie, k historickým inspiracím, neboť nejenom dneškem život náš jest, ale je samozřejmě poznamenán tím, co bylo ráno před námi a v těch výletech opravdu jdeme až do na začátku naší kultury. V loňském roce myslím, že jsme si užili dost těch staroslovenských zúředněných textů, to my vás dnes zatěžovat nebudeme, takže z historii jsme skončili i po Sladkova, ale jiným směrem bych řekl dramaturgickým byla linie regionální a když jdeme dál a dál, tak v dnešním otevřeném světě můžeme skutečně spolupracovat s lidmi z celé zeměkoule. Totéž jsme tedy udělali, ať už to byl Japonec Jaskas nebo Jihoafričan Zuba, jaký z další. Tak my vám ty zahrajeme píseň o čase. Zahrajeme píseň inspirovanou částečně nebo vzniknuvší ve spolupráci s Zubajkizem. No a ta první je o čase v horizontu lidského, jednoho lidského života a to druhá o čase jako o ničem, co je nám dáno zdarma a přesto je tím nejdražším, co v životě máme. A nechci být vůbec sentimentální, ale když si uvědomím, v kolika letech odešel pan Strněk, v kolika letech odešel Luboš Svatoš, tak buďme rádi a vděční za každou vteřinu. Na skalí modrý hodinách, zlaté slunečko.
Thank you.